Zdravíme přátelé, takže jsme u baráku číslo 28. Tak, trošku jsme zmenšili cenu, že jsme teda trošku na nižší level, abyste taky viděli. Není nižší, realistický. Realistický level? No dobře, tak řekněme nižší level toho domu a ne té ceny. Protože tenhle ten dům je za stejnou cenu, co jsme byli teď nedávno. No, protože ten dům asi nebude nic extra. Tak já vám něco řeknu, jo, můžete hádat zase cenu a na konci videa to zase uvidíte ten výsledek, takže jenom si můžete odhadovat, jo. Každopádně je to samozřejmě levnější než ty nový, ve který jsme byli ve 27. A tenhle ten má 3 ložnice, 2 koupelny. A je, má jenom 1300 square feet. No, takže v podstatě velikostně je stejný, jako máme teď náš apartment, jo. Ale vypadá to, že tady docela o to zájem, o ten open house. No, protože je právě levnej. No, teď tak vám chceme ukázat právě to je tu velkou slevovou realitu. Realitu, tak, to bude ono. Takže, tak nějak, můžete hádat cenu. A přemýšlím, jestli tam ještě nějaká informace, kterou bych vám měl říct. No, má to pozemek, který není tak důležitý, teďka zhruba 15 000 square feet. Je to není 85 ročně. No, 1985 house. Ten už má historii za sebou. Záleží, kolik lidí tam bydlelo. Ale... To je právě ono. Chci vám ukázat všechny různé druhy. A samozřejmě tenhle ten neighborhood je celý posetej takovýma hroznýma barákama. Ale proč vám ho neukázat? Jdeme se na ně podívat. Uděláme to rychle. Koukám, že jakmile barák spadne pod určitou cenu, je to velký zájem a jezdí sem spolu strašně moc lidí. Takže tyhle ty auta, co všichni tady stojí, tak ty se právě chtějí podívat na ten dům. Máš roušku? Aha. Uvidíme, jestli tu roušku si musíme nasadit, ale si ji teď nasadíme, protože se tady bude pohybovat hodně lidí. Každopádně tohle je ten barák, tak se na něj můžete podívat. Je velký jako náš apartment. Takže no, čekávejte nic extra. Má dvou garáž, možná ta garáž bude větší než ten celý barák. Zahrádka. OK. Střížka, tady vidíte, z čeho je postavený, a to je jenom tak zvenčí. No, budeme to zakecat dovnitř a uvidíme, co všechno budeme moct tady dělat. Aj, to bude rychlý, lidi. Hello. How are you? Good. Yes. Thank you. Okay. Masku si necháme na sobě. Pojďme si to trošku rozebrat teda. Takže vejdete dovnitř, vejdete do obýváku. Tady máte malý obývák, já se tam ještě vrátím a potom se jdete sem dolů. Tady za tebou nějaký kumbál, Kristý. Jak se ti tady líbí? Chceš to koupit? Je to zvláštní. Protože nahoře hned máš nějakou Ježíše. Ne, ani o tom to není. Jediné, co je dobře, ten plán, že ty vejdeš hned do obyváku. Že není tady schody před tebou. Aha. Aspoň tak. Kuchyně okay. Dole. Tady vejdeš dolů vlastně do jídelny. Strop je vysoko. A tady máš potom dva kumbály. Hádám, že tohle bude do garáže. Asi. Člověk se to zamčený, takže asi nechtěl, aby jsme tam chodili. Tady je kuchyně. To vypadá, že je plynovka. Taky nemáš místo na nějaký kytičky na okně. To vypadá jako lino, viď? To lino. No, vypadá jako lino. Je to takový stísněný pocit. A jsi tady vlastně jako ve tmavým, že jo? Je to tma. Ale máš tady barovku, můžeš tady sedět, hele. No. Jde ona. Je to takový, připadám si tady opravdu ten 85. rok. Jakože ten, co se staví, nějaký tam je, jaký tady nábytek. By se celý tady musel nějak obnovit. Jenže obnovte něco, co nejde obnovit. No jo, hezký, jo. Jako tady můžeš udělat hezky, ale musíš tu to ještě investovat peníze. Hele, chce investovat peníze. Teď řeknu jinak, podívej se, jak má venku velký pozemek. No právě, tam je slunce, no. Je tam rušno. No nechce to probourat ty stěny a roztáhnout to.
No dobře, to bys musel dostat zadarmo. Aby z toho předělává to najmé. No tak jasný. Kupuješ to za levno, abys to opravila. To není nějaký věc. Vybělíš. No, kam bys dala Tomíka? Sem takhle, pod okno? Tady ho výdelně? Tam, kde všichni jedí? Pojď se pojat ven. Obývák, televize, tam se pojat ven. A teraz to tady gauč. Tady vidíte dolů. Tam je potom schody nahoru. Všude samý pozitivní zprávy. OK. Jdeme se běhat na zahrádku. Tady máme sousedy. Grilovačka. Co říkáš na tenhle na tu terasu, jako na to dřevo? Je to pevný? Je to dobrý? Nevypadá to, že by to bylo nějak jakoby, že by se to rozpadalo, nebo že by to padalo? Je to, no, je to pevnější než u dímy, přesně tak. A tady zase zahrádka, tam má dokonce šet na nářadí. Nářadí. No, ale není to čistý, všechno musíš vyklízet. Myslíš, že tu sedačku dává, sekačku dává k tomu? A já doufám, že a i tu sedačku. Co tím seká? Co tím seká? Teď se pojí, kolik tady je trávy. Jak je tady samé stromy, kořeny a brda. No, krásný sousedy, tady vidíte, jak to vypadá zezadu. Tady je hodně těle těch čmeláků nebo sršňů je tady. To vypadá jako nově udělaný, to není starý od 85. To by nevydrželo. To je nějak renovovaný, třeba v roce 2000 to mohli renovovat. Vypadá to, že tam spadnul strom. Tam spadnul strom? Protože tam je flag od stromu. Zelený. A nebo se tam něco prosakuje. No. Ale jako, když už kupujete tak velký nebo větší pozemek, tak jako tady je velká motivace k tomu, aby se to prostě zvětšilo celý. Samozřejmě ta investice nebude malá, bude to zase jednou tolik jako ten barák, ale pořád máš tady šance si to rozšířit. Koupila se velký pozemek. Já už vidím, jak ty to tady rozšíříš. Já ne, to firma. Firma. Vidíš tam, jak jsem jí poplival? Jo. Já občas jdu do posilovny, já mám všechno obráceně na sobě. OK. Pojďme zpět nahoru. Mm-hmm. Ale tady se docela bojím jít nahoru. Tady to je docela strašidelný, co si o to myslíš. Tak co? No, OK, tady máš první ložnici. Hele, mě to strašně připomíná, když jsem dělal opera. A vysloveně mě vždycky toho opera hudí do takovýhleho jakoby starýho pokoje, jo. Že se tam vejde. A to je přesně to, co jsem ti říkal, ty pokoje, jo. Ty tam dáš postel a skříň a už není prostor na nic jinýho. Projdeš tady jenom do skříně, projdeš tady jenom do postele a už se tady nehneš. Třeba by tady bylo více světla, kdyby to tady nezabarikadovalo těma věc. To asi jo, to asi určitě. Dobře, ale to je jenom světlo. Já se tady potřebuji pohybovat. A tady jako já tady neudělám vůbec nic. A ty sem dáš televizi a ten pokoj je horký. Jo. To je opravdu na nic. Jakože tady nejde nic dělat. Přijít, spát a odejít. Jo. Tak tady je koupelna. Zde přátelé, ano, jsme to my. Jsou to Špačkovi. Jsou to Špačkovi. Tak, koupelna, no jasný. 85. rok, tady všechno vidíš, že plastový, že to je starý. Je sice něco obnovovala, to je vidět, že tu koupelnu udělala asi někdy třeba před 15 lety jinou, protože tenhle ten design v 85. asi neměli. Aspoň ten plast, takový to korítko. Jinak samozřejmě ten spodek, ty trubky a ta zeď a když tady chodíte, tak jak vám to dřevo praská pod nohama, jak se to prohybuje. No. Jestli jste se všimli, tady celý dům je zavěšený takovýma věcma, no. Pobožnýma. No. Rozhodně tady nad záchodem dávat něco takového moc se nesluší. Dejte si nějaký jiný, nějaké řečení, ale ne tohle. No, slyšíte, jak to křupuje pod nohama? To je prostě ty dřeva, všechno už je vykloktaný. Tady máme master. Všechno je tmavý, no. Všechno prostě přejdeš do tmavý místnosti, no. Protože okna všichni vychází do toho tmavého lesa. Tak jako třeba se tady spí dobře. Jo. Tady potom je další koupelna. Okay, tak tohle má být master, hádám, že jo.
Hele, já se tady cítím fakt jak u babičky. No, tady všude náboženský věci, no. Kříže, Ježíše v obýváku, tamhle Fate, tady máme Hope, Love, kde to je Fate, tady další. Prostě všechno, tady to je hrozně pobožný místo. Tam bude nějaký další kumbálek. Hm? To je ta paní, ne? To je tý paní určitě, co je dole. Proč? Ten pán. A postel by mohla stát i takhle. No postel to můžeš otočit, jak chceš, no. A pak můžeš. A tady zas nic nedáš, tady by měla být televize a vlastně počkej, v ložnici televizi nedáváš, že jo? No, takže to je jedno, to máš jedno. Ale zet nemůžeš dát na tu zeď nic, protože tady jsou dveře, jo? Táme na tu zeď možná něco můžeš dát, ale zas ty, ta postel by byla ke dveři, možná špatný design. Ty nemáš jinou možnost, takhle, anebo takhle. No. Koupelna, to budou asi všechny stejný, ano, zdravíme. Design všeho stejný, to asi je všude úplně stejný, ty koupelny. Takže ať je to master nebo ne, ten, to se neliší, to je prostě stejná velikost. 85. dělali nějaký mástry, to vůbec mi přijde, že všechno je stejně velikostně nadizajnovaný. Tak a tady máme něco další pro hosty a pro děti. A tady už jako máš trochu prostor projít a víš kvůli tomu, že tady nejsou hadry, že jo? Že jo? Nic sem jako nepostavili navíc. Ale zase, zapneš tu televizi, televize pojede hodinu a pokoj je strašně horkej. Vytápí se to tady strašně rychle. A jak chodíš po té podlaze, tak opravdu cítím, jak se to prohybá. Jo? A tam samozřejmě máš kumbál asi. No, připadám si fakt jako u babičky. Jsem přišel naši babičku a tady prostě jako ahoj babi, jsme tady na dovolený na týden a razíme domů. Jo, a tady máš zase další věci. Tady bude zase kumbál a tady máš to, co jsme viděli už předtím. Takže máš 1, 2, 3 ložnice, máš 2,5 koupelny. Je to tak? Kuchyň, mhm. A tady se bouchnu do hlavy. Skoro, skoro. Almost. Tak zakončujeme tohle ten dům, který jste zrovna teď viděli, takový ten malej z 85. A ukončíme to tak, že si vlastně řekneme názor. A vy nám můžete napsat váš názor na tenhle dům. Co? A on zajíždí, ok. Tohle sousedství je teda hodně starý, ta komunita je stará. Ty baráky jsou spíš tady takový trošku jako chatrče. Nevím, jestli by se tady všichni cítili comfortable, já teda rozhodně asi ne. No takhle, kdybys ten barák kupoval pro to, abys mohl rentovat, to ne. Když už máš svůj barák a potřebuješ někde investovat peníze, tak to ještě dobrý. Trošku to tam vybydlíš, změníš a je. Jenže takhle koupit pro sebe první barák, tohleto, tak to ne, ani náhodou. Strašně máte pocit stlačení takového, jako že nemáte tam prostor ani dýchnout. No, tam vůbec není prostor. Je to, jak říkám, mě to strašně připomnělo, když jsem byl oper v Anglii, protože to jsem opravdu bydlel v takovémhle miniaturním baráčku, kam se do ložnice vysloveně vejde jenom postel. Jo. A už vidím, jak Diana říká, že tohle není podle kódu. Tohle není podle toho kódu, že to není postavené správně, nebo ještě něco. No a to vůbec, Diana, ta by do toho vůbec nešla. No, tam, ne. Ta by tam cítila všechno možné. Strašně těžká energetika v domě, takový pocit stísnění. Tmavé je to a ne. Takhle, má to potenciál v tom, že se to dá předělat. No, přesně tak. Ona trošku se zadivila, když jsme říkali, že to je pro nás než jako investici, viď? Ano, protože všichni to asi brali jako investice pro rentování. Ale ten barák, tenhle barák je na trhu za 247 tisíc, to znamená, že dalších, kdybyste měli 100 tisíc navrh, tak byste teda museli ho hodně rozšířit, zvětšit a obnovit, modernizovat. Možná. To jo, to jo. Ale já bych do toho nešel, protože se nelíbí ta area. I ta, jak je malý ten barák, tak je malá ta komunita. Všechno je to takový stíšený. I ty ulice, i ty baráky, všechno na sebe nahamcaný.
a tam bych se bál nechat auto někde před barákem. A to ne, ten vjezd z kopce na kopec, vyjíždět, silnice. Jak bys to nepředělal, silnice hned máš za bokem silnice. No, pořád je to tam rušno, tohle to ne, to ne. Takže v Kazes mám jiný druh baráku. Když bych to řekl, některým lidem se to může líbit, to je v pořádku. Třeba úplně novým rodinám, který zrovna přicházejí do Ameriky a nemají žádný peníze, ale můžou si vzít půjčku, tak asi se to na první takovou první usedlickou by se to asi vhodilo, asi by to bylo dobrý. A já se ptám, jestli bych chtěla pronajat, jestli bych chtěla bydlet v tom. Nechce. No, takže Kristýn, to ten barák neprošel, mě taky neprošel. Cena je sice hezká, ale pozor, oproti 27 baráku předchozím, kde je rozdíl jenom 50 tisíc, nebo třeba 60-70 tisíc, což je teda taky hodně, tak ale tam už dostanete novou konstrukci a ten barák je teda o asi o nějakých 700 feet větší. V podstatě myslím, že jo. Takže tam se cítíte úplně jinak, protože ten nový a ten neighborhood je taky úplně čistý a novej. Takže asi, když poměřím 27 a 28, tak jako ani náhodou. No nic, jedeme do 29. A to tady musím zatočit, zapomněl jsem. Jdu. Tak, to už vypadá úplně jinak, ne? Vypadá trošku jinak, no. Už tady je prostor. Ale o tom teď budeme mluvit. My jsme zakončili 28. Ano. Tak, čau.